Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Medieval Dynasty, konkrétně u verze 1.0.0.7. To je jenom pro informaci, kdyby se verze trošku změnily a to, co já budu dneska říkat, tak už neplatilo. Takže pokud máte novější verzi než verzi 7, může být samozřejmě v něčem malinký rozdíl. Já se chystám do Denici, protože v Denice budu prodávat dřevěné lahvičky a kožené vaky. Je to z toho důvodu, že chci nakoupit schémata a chci v technologii koupit schéma konkrétně v dílně, chci koupit schéma na dřevěné mísy a v kuchyni chci koupit schéma na ovesnou kaši. Tady k tohle už jsem trošku naťuknul, tady si myslím, že je malinko chybička v překladu, protože žitné zrno, ovesná kaše, potom je tu kaše a tam patří ovesné zrno. Takže já si myslím, že ovesná kaše spíš mělo být u toho, kam patří ovesné zrno. Ono na hru jako takovou, to nemá vůbec žádný význam samozřejmě. Ale pozor, ať se jakoby zbytečně neukliknete, když budete mít hodně ovsa, ať tady nekoupíte ovesnou kaši a potom na to jako nekoukáte, že to po vás chce žito. Jo, takže tady říkám verze 7 a je tam tady tenhle ten drobný detail, který si myslím, že není úplně správně. Tak, no a můžeme pokračovat tedy do vesnice. Já mám právě hlad, takže potřebuju vyrábět nějaké trošku výživnější jídlo. No a konkrétně to bude tedy ta ovesná kaše z žita, z žitného zrna. Já mám na skladě ve stodole nějakých 111 jednotek žita. Já si z toho vytluču zrno, uvidíme, kolik zrní z toho bude. 16 jednotek zrna si nechám na setí, zase na podzim, abych mohl osít pole. No a zbytek můžu přeměnit na jídlo. Tady u Matildy prodám tady tyhle ty vaky kožené, to je za 125. A když už se s tím nesu, tak prodám tady dřevěné lahvičky za 60. Takže jsem celkem vydělal nějakých 180 mincí. No a jdeme tedy nakupovat, takže technologie, výroba a dřevěnou mísu, F-ko, a kuchyně, ovesnou kaši, žitné zrno, F-ko. Tak, proč musím koupit tu mísu? Protože jak jste sami viděli, tak ta kaše potřebuje dvě jednotky zrní a jednu dřevěnou mísu. A nyní mohu dřevěnou mísu vyrábět buď já osobně v dílně, no a nebo pokud mám v dílně zaměstnance, vesničana, jakože mám, protože v dílně pracuje má manželka, tak ji můžu přiřadit, aby vyráběla i dřevěné mísy. Podíváme se na to, zatím se tady rozdejchám do kopce, takže výroba, dílna. Aktuálně můžeme vidět, že vyrábí 5 jednotek 10 kusů dřevěných hlaviček denně a má 100% intenzitu práce. Já když budu chtít, aby vyrobila jednu jednotku nebo jedno balení 5 dřevěných misek denně, tím já vlastně dostávám 5 kaší denně, což je 100 jídel, 100 jednotky jídla a jenom 60 jednotek mi berou moji vesničani, takže ono se to jako nezdá, ale opravdu to jídlo potřebujete poměrně hodně. A já si to tady teda stahnu, já nevím, o kolik to stahnu, tak dejme tomu zkusíme dát 4 a uvidíme, jestli to tady bude stačit, tam to skáče po 3, takže to stačit nebude, takže tady to dáme někam k 70%, 3,5 a tady dáme, tak ještě ubereme, takhle 3,3, 1,2, super, takže teď vyrobím denně de facto nějakých 3,3×10, takže 33 lahviček, no a 1,2×5, to znamená 5 misek denně. Takže já ji také nechám vyrábět, vidíte, že na misky potřebuje jednu kládu, na lahvičky pak jedno prkno, žádný nástroje, jedna kláda, takže já denně ušetřím, protože nyní mám tedy spotřebu 3,3 prkna a spotřebu jedné klády a vidíte, že denně získávám 33 lahviček a 5,1 misky, takže já se jenom můžu teď v rychlosti podívat na těžbu, podíváme se na dřevník, v dřevníku vidíme, že máme 24 klád plus jednu kládu na misky. To ani nemusím prostě nějak jako evidovat. A samozřejmě ve výsledku, když pak těch dílen bude několik a budu vyrábět prostě desítky komodit, tak už si to člověk hlídat musí, ale aktuálně mám klád dostatek. Koukám, že si neodpočinul, že stamina nenabíhala, když jsem byl přeplej. Takže já doběhnu do stodoly. Uvaříme si jednu kaši, abychom si ukázali, jak se ta kaše vlastně může vyrábět, pokud nemáte kuchyni
a nemáte zaměstnance, který, nebo vesničana, já furt říkám zaměstnance, když myslím vesničana, a nemáte tedy vesničana, který za vás může vařit, už mi kručí v břiše, takže si to ukážeme, no a já potom navařím nějaké kaše a poběžím zase klasicky do Gostovie, kde potřebuji dokončit quest, takže uděláme střih a já se potom přihlásím z té Gostovie, ale nejdřív si ukážeme aspoň tu jednu kaši, jak ji uvařit a co k tomu tedy potřebujeme. Takže misku tu já mám, to je v pohodě, jednu misku mám u sebe, dřevěnou, já potom skočím do dílny a vyrobím si 5 misek, abych mohl nadělat teď na začátek více té kaše, abych se já najet a vesničani najedli, ale to si ukážeme, nebo respektive to si ani nemusíme ukazovat. Těsně vedle, já potřebuji do stodoly, tak, takže vezmeme žito, tak, a žito tady vlastně vymlátíme, takže žito, no a vymlátíme, dáme erko a vymlátíme kolik, nebudeme mlátit všechno, tak dáme třeba 10, uvidíme, kolik z toho budeme mít zrníček. Jo, vidíte, že to je 1:1 a máte vlastně z jednoho žita, máte jedno slámu a jedno zrno. Tak, takže máme 10 zrníček, super, takže můžeme přeběhnout do baráčku, no a můžeme uvařit jednu tu kaši. Já tedy potřebuju nechat 16 zrníček toho žita, abych mohl zase osít. Tak, dáme kotel, Ečko vyrobit, kaše. No a tady vidíte, že na ovesnou kaši tedy 2 jednotky zrna a 1 mísu. Takže dáme uvařit kaši. Trvá to 5 sekund, takže chvilku bude trvat, než uvaříme kaši. Kaše uvařená. Tak, no a můžeme se teda najíst. Aby mi nekručilo v břiše, takže Ičko. Tak, Ičko, ovesná kaše. Fko. Super. No a já nyní tedy si dojdu vyrobit nějaké mísy. Mísy můžu vyrábět tady vedle manželky. Mělo by to jít taky. Jo, takže uvolnit pracovní stanici, to znamená, že ji vlastně jakoby vyhodíte a pak můžete vyrábět tak, jak můžete vyrábět vy. Což je třeba výhoda, že těch misek já udělám jakoby rychleji a udělám jich třeba víc. Když se podíváte, tak aktuálně tu žádnou misku ještě nemáme. Tady zpráva, dílna. Jo, vidíte, že vlastně postup, to znamená, když to dojde jakoby do konce, tak vyrobila těch 10 jednotek. Takže tady to ještě chvilku bude trvat, je to de facto na celý den, že jo, než vyrobí těch 5 jednotek, těch misek. Takže já vyrobím misky, udělám nějaké kaše, no a přihlásím se potom z Gostovie, až budu řešit zase ten quest. Máme tady ráno posledního jarního dne, protože hraju jenom 3denní cyklus, tak není čas ztrácet čas, proto si myslím, že 6:45 ráno je ideální čas na to, abych začal vyjednávat s místními obyvateli. Já vás ještě možná trošičku špatně informoval o tom, že řeším Unighostův příběh, ale já hlavně musím řešit tady ty kapitoly, protože ty kapitoly, tady vidíte, že když splním tuhle tu třetí kapitolu, tak odměnou je maximální fáze vývoje malá farma, limit budov 10. Takže já musím splnit celkem 3 úkoly, 3 questy pro sousedy, jeden už jsem splnil, takže bych teď chtěl splnit další 2. Protože jsem cestoval přes noc, abych ráno byl v Gostovii a protože jsem tu byl poměrně brzo, tak jsem tady ve vedlejším lese vyráběl nože. Mám tady celkem tedy na zemi připravených nějakých 23 nožů plus 10 nožů mám ještě u sebe. Takže já si je vemu k sobě, uvidíme, jaká to bude zátěž, zase taková není. No a skočím někam ty nože prodat, protože nože jsou taky velice zajímavý a velice dobrý materiál, respektive velice dobrá komodita na prodej, takže tady třeba Adeline, takže ukaž mi své zboží, tak ta prodává jídlo, ale jídlo to já aktuálně nepotřebuju, měch na vodu, ten bych si možná od ní koupit mohl, no ale já jí prodám ty nože a já mám celkem kamenné nože, 33 kamenných nožů, za 20 jeden, prodám jí všechny, to je 660. Tak, 660 mincí, jenom za to, že jsem tady v noci vyráběl nože ve vedlejším lese. Možná jste si všimli, že jsem měl předtím na kontě nějakých 350 nebo 400 mincí. Já jsem našel cestou truhlu, tu truhlu jsem našel
Naschledanou. Tu truhlu jsem našel tady v těchto těch místech, plus minus u toho potoka, tam bylo 350 mincí. Tak a chtěl jsem koupit ten měch na vodu, takže ten koupíme. Jeden si myslím, že stačí. Tak, také jsem tím, jak jsem vlastně v noci vyráběl a dělal a sbíral, tak jsem tady trošku nahnal dovednosti a technologii, takže dovednost přežití, protože jsem, že jo, sbíral jsem kameny, sbíral jsem větve, takže my můžeme udělat sportovec, pomalejší spotřeba výdrže při pohybu. To je to, co chci, sem budu rvát všechny body při přežití nebo z přežití, protože tady já se musím dostat co nejvýš, abych měl opravdu větší výdrž a tím pádem můžete i rychleji cestovat. K té výdrži se ještě za chvilku dostaneme. Další věc, technologie, tak tady jsem odemknul, pokud se nepletu, bylinkářskou chatu zde v technologii přežití, takže tady vidíte, co toho všechno můžeme dělat. Lektvar výdrže třeba, můžeme tady dělat lektvar teploty, otrávené šípy, můžeme tady dělat lektvar nasycení, lektvar léčení. Takže to je určitě jaký zajímavá věc, zajímavá budova. No a potom jsem odemknul kovárnu, výrobní technologie, tím, že jsem vyráběl ty nože. No a tady vidíte, že můžeme odemykat zase nějaké nářadí a vyrábět různé věci. A jsou to další dvě budovy, které můžeme postavit. Takže já budu muset trošku pohnout s tím vývojem té vesnice, abych mohl začít stavět další a další budovy. Každopádně já nyní, tak tady jdu pokecat, zase to přeskáču, ať nemáte spoiler, kdo bude chtít, zastavujte si hru a případně si to přečtěte. Tak, ještě miluji, když mě někdo běje do... Tak, takže to tady proskáčeme. Takže vyprávění, je to dlouhý, je to jak pohádka na dobrou noc. Takže si to tu trošku přeskáčeme. Jak říkám, nebudu to celé číst. Případně, kdo by chtěl si to přečíst, tak si stopujte video a můžete si to vždycky přečíst. Takže já to také proskáču, je to opravdu dlouhý. Tak, potřebuji, aby si jel do Borova, našel Idu a získal od ní zpět moji kosu. Takže jo, považuji to za hotovou věc. Takže nový úkol, získali jsme nějaké body. No ale hlavně já chci řešit tu kapitolu, takže já tady musím najít a hledám paňáčky, kteří u sebe mají vykřičník, protože vykřičník znamená, že mají nějaký úkol, takže mohu ti s něčím pomoci. Mám žízeň, ale chybí mi hlavní přísada na můj oblíbený nápoj, bobule. Pokračovat. Byl by si tak laskavý a šel mi nějaké najít? Jistě, myslím, že jsem nějaké viděl. Tak, ovocná šťáva, no jenom, že se bojím, že ona asi bude chtít zralé bobule. Tak, ovocná šťáva. Jo, nezralé bobule. Nezralé bobule, 15x nezralé bobule, no tak. To je quest asi tak na 5 sekund. Tady jim otrháme takhle, tak už jich máme 18. Kam jdou? Jo, skončila snídaně. Tak, a já koho, jaký úkol dělám? Jak se jmenovala to, co to je? Zavřeli hospodu? Nebo jim vadí, že jsem jim otrhal ten... Tak, tady jsou bobule. Děkuju, tohle za tvou námahu. Super, co jsem dostal? Jednoduchý vak, pověst dynastie a tak dále. Tak. A paráda. Budovy 15, takže já můžu postavit 8 budov. Je to tím, že mám 150%. Ta hra v té nabídce, když jsem tady měl tu kapitolu, tak ta hra s tím nepočítala, s tím, že tam má, jakoby nepropisuje se tam ty procenta. Takže tady bylo vlastně 10 budov, jo. Ale tím, že já mám 150%, tak mám aktuálně možnost 15 budov. To znamená postavit 8 budov, což je super, protože 8 budov to určitě využiju, určitě je tam budova jako lovecká chata, určitě tam bude další dům, abych měl další prostor pro obyvatele, případně třeba nějakou kuchyni nebo kovárnu,
další dřevník. Takže určitě super, že můžu postavit dalších 8 budov. Ono to teď vypadá jako 8 budov, že skoro ani nevyjmenuju, které chci stavět, ale 8 budov se určitě bude hodit. Každá budova dobrá. Tak, jo, já chtěl hlavně zaplatit ty daně taky. Takže tady potřebujeme tohodle strejdu. Unighost. Tak, zaplatit daně, ano. Super, takže zaplatili jsme daně, což je super, jinak daně aktuálně mám vlastně nula, protože jsem je zaplatil, vždycky se vám přepočítají po sezóně. No ale nějaké budovy, že jo, vám dávají daně, pole a tak dále, to všechno zvyšuje množství, které musíte zaplatit. Když se podíváte, tak jídlo, já mám 176 jídla vlastně v tom skladu, udělal jsem nějaké ty kaše, výroba, dílna. Můžeme si to rozkliknout, jo, vidíte, jak vyrábějí. Taky když se podíváte na panduláčky, Radegunda, má manželka, tak ta vidíte, že jí tady roste ta výroba, jo, až se dostane nakonec, skočí na trojku a tak dále. No a Bolemír, tomu tady zase roste těžba. Ono to neroste tak rychle, ale až se dostane nakonec, skáče na další a další a další dovednost, takže tam je to v pohodě. Trošku blbý je, nebo aspoň jsem nepřišel na to, jak by to šlo udělat, že se nemůžu úplně jako z dálky podívat, kolik mám v tom svém skladu. No a to je další věc, co jsem chtěl vlastně postavit, že jo, postavit si tady někde třeba nějaký ten sklad. Já tamhle skočím do Borovo, protože to je jenom přes řeku a tam budu pokračovat v tom Unighostovu příběhu. Musím získat kosu od Idy. Jinak kapitola 4 do divočiny, stavba budov, lovecká chata a ulovit 3 kance nebo 3 lišky. Já radši ulovím 3 kance, ale v lovecké chatě můžu začít vyrábět šípy, takže určitě i tohle to bude super. Chtěl bych udělat ještě další políčko, abych mohl začít pěstovat třeba len, mít lněné vlákno. Takže uvidíme, no z těch 8 budov, které aktuálně mohu postavit, jo, protože mám limit 7 z 15, tak postavím asi 2 domy, abych mohl naverbovat více lidí. A jak už jsem říkal, verbování v nové verzi, nebo teď v té plné verzi, už nefunguje tím, že toho paňáčka furt jako ukecáváte a přesvědčujete, ale už to funguje tak, že prostě přijdete a řeknete mu, čau šéfe, nechceš ke mně do vesnice? A on řekne, jo, chci, nebo ne, nechci. Proto je ideální, když se objevíte ve vesnici, použít klávesu Alt na lidi u ohně. Verbovat můžete jenom lidi, kteří mají symbol paňáčka, to už jsme si ukazovali. Nahoře v kompasu vlastně vidíte teď 2 paňáčky vedle sebe, takže tady můžeme naverbovat. Tady k tyhle ty 2, žádný zázrak, já bych někoho, kdo má výrobu 3 třeba. Jo, tady můžeme Bernadetu 1-2-2-1-2-2, to je nuda a Bogna 1-1-3-2-1-2, taky nic moc, ideálně výroba 3, jo, to by pro mě teď bylo ideální, protože farmaření 3 má moje Radegunda, takže já když budu chtít farmáře, tak tam pošlu Radegundu a potřebuju výrobu, jo, ideálně výrobu 3 a lov 3, takže to jsou lidi, který teď hledám, výroba a lov na trojce. Ty v téhle té vesnici nejsou, tak se podíváme do jiné vesnice. Výhoda právě je v tom, že nemusíte do té vesnice běhat několikrát a furt každý den s tím chvilku klábosit, jako to bylo v té předchozí verzi, co jsem hrál v té betě, kdy opravdu, když bych pak šel třeba tady do té Baranici nebo Branici, tak tam bych musel opravdu chodit třeba 3-4 dny. Pozor, tedy bude malý spoiler, budou hádanky, tak pokud chcete hádat bez nápovědy, tak se chvilku nedívejte, já potom řeknu na konci, že spoiler skončil. Tak, takže teď vítěz, dobře, tak o co se hraje, jak se to hraje a když prohraju, tak jdeme na to s hádankama. Co zmizí ve chvíli, kdy vyslovíš jeho jméno? No já si myslím, že to bude toto. Sváně nebudu říkat odpovědi. Tak, správně, jsi připraven na další, tady je, dej mi napít a zemřu, co jsem? No já bych řekl toto. Tak, a poslední, umím létat, ale nemám křídla. Umím plakat,
ale nemám oči. Kamkoliv jdu, provází mě temnota. No, já bych řekl, tohle to asi jo. Sakra si bystrý, super. Takže spoiler končí, otázky jsou za mnou, všechny tři jsem odpověděl správně. Gratuluji, vyhrál si staříkovu pitomou kosu, lepší už to nebude. Tak, jsem se, dej na sebe pozor, super. Stovka pověst dynastie, paráda. Takže odneseme zpátky kosu. Takže tři otázky, musím říct, že nebyly zase tak těžký. Nebyly zase tak těžký. Ale jo, tak jako na zamyšlení trošku jo. Já jenom doufám, že jestli třeba ještě někde do budoucna narazím na podobné hádanky, tak tam třeba nebude nějaký problém s překladem. Stejně jako je to třeba u těch kaší, již zmiňovaných. Ale snad ne, snad tam něco takového nebude. Jo, aby člověk vlastně nečet něco a nebyla tam nějaká chybička. Tak ale tak, riziko, uvidíme. Tak jo, já musím najít Unigosta, abych mu vrátil kosu. Protože třeba mi dá nějakou odměnu. Takže ten bude se tady v hospodě, jak jinak, přesně tak. Toho, když nemůžete najít, najdete ho v hospodě, ten mi přijde nic jiného nedělá. Mám tvou kosu. Skvěle, měl jsi na cestě nějaké potíže? Tak, v žádném případě. Hodný kluk, mám pro tebe novinku. Hledá tě Sambor. Pro mě, jsi si jistý? Mě řečeno je ptal na to s těma legračníma očima a blbým obličejem. Aho, dobře, nebudu to prodlužovat, toto ponížení a půjdu ho najít. Super. Tak, další úkol. Najdi Sambora. A to je zase 740 metrů, ten tady sedí v té svojí, na té své samotě. Takže tam se můžeme přemístit, jak jsem říkal, dneska bych chtěl plnit hlavně questy, nebo v této epizodě bych chtěl plnit hlavně questy. Tady půjdu za tímhle s tím vykřičníkem, protože to znamená, že tam je někdo někde s questem. Tady někde nahoře, na kopci. No tady. To bude on. Alvin. Tak, ahoj, jmenuji se Racimír, co pro tebe mohu dělat? Můj život. Nový. Ne, ještě jsme se nepotkali. Tak. Jsem farmář, mým úkolem obdělávat pole, ve skutečnosti dělám stejnou práci každý den, rok co rok. Tak, pokračovat. Tak, uvidíme, co se dá dělat. Alvinův příběh. Paráda, koukneme se, co je to Alvinův příběh. Chlebovou placku. Jo, to je odměna. A doruč do Dalebor dvětev. A Dalebor. Takže my si teď musíme udělat jednu věc. My si tady můžeme vlastně F-kem tenhle ten úkol označit. V tu chvíli vidíme, kam máme tu větev doručit. Tak já potřebuji větev, tady utrhnu. A doručíme. Zase jdeme za tím vykřičníkem s těma. Tak a tady vidíte, že je Dalebor. No, jdeme za tím vykřičníkem, jak má kolem sebe ty čtyři šipky, takže můžu si přepínat tady k deník a můžu přepínat vlastně tady k ty jednotlivý úkoly, takže jich přepnu sem, jo, tak se mi zobrazuje 70 metrů tamhle s tím směrem, když si přepnu právě tady k Alvinův příběh, tak se mi ukazuje metr přede mnou, takže tohle je to určitě asi dobré využívat. Ahoj, ty jsi Dalibor, že? Ano, velmi silně, tak to je mým snem být rytíř. Takže mu dáme klacky, tady tenhle ten příběh je víceméně stejný jako v první epizodě, teda v té beta verze. Tak. Pověst dynastie zase vzrostla, což je super. Já se tady kouknu Dobroněgin příběh. Zjistěte, co je s žitem. Takže podíváme se, kam mě to zavede, 60 metrů tímto směrem. Tak, 30 metrů tímto směrem, to by mohl být taky Alvin, ne? Tady je někdo, tady. Jarogněva. Posílá mi Dobroňka. Slyšel jsem, že ty jsi ta, která dodává žito do hospody, je to tak? Tak. Odpusť mi, nechtěl jsem být hrubá, jen řeším nějaký osobní problémy.
chtěl zeptat ohledně té situace s žitem. Nebudeme moci poskytnout žito, všechny plodiny jsou nemocné a v podstatě nepoužitelné. Jako bych už neměl dost problémů, ale neboj, objednal jsem dodávku žita z rolnici. Z rolnice. Vlastně tu měla být už včera, nevím, co se stalo. Nadar je obvykle velmi rychlý, možná by si za ní mohl zajít a zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku. Promluv s Nadarem. Nadar je kde? Nadar je 1420 metrů tímhle směrem, Nadar je tady, tam teď nejdu. Takže Nadara necháme Nadarem, tam si dojdeme jindy. Tak, tady promluvíme s Alvinem, ten by měl být tady na tom svém políčku. Takže Alvin vyřešil problém s Daliborem. Tak, super. Alvinův příběh, další úkol. Počkej na příští léto. Aha, no tak úkol je jasný, počkej na příští léto. Takže jsme splnili další quest. Pověst dynastie 550, což je dobrý, protože samozřejmě tím snadněji mohu potom verbovat lidi. No a já bych nyní vyrazil tady asi do těchhle z těch, tady za Samborem, a pak bych to vzal přes tyhle z ty vesnice, abych se podíval, kdo u nich sedí. Takže uděláme zase krátký střih. No a ještě tam dáme dneska toho Sambora, abych viděl, co po mně chce nebo nechce. Já také říkal, že si řekneme ještě něco málo o výdrži. A když sbíráte na jaře nebo v létě kytky, konkrétně třeba pampelišku nebo sedmikrásky, tak vidíte, že kromě zdraví vám třeba taková pampeliška přidá na 40 sekund o 85% menší spotřebu výdrže. Takže já když sním takhle z tři pampelišky, tak mám menší spotřebu výdrže, respektive výdrž rychleji narůstá a můžu delší dobu jít vlastně pod plným plynem, když to tak řekneme. Jo, je samozřejmě dobrý ty pampelišky ve chvíli, kdy máte tu výdrž co největší, ať tam zbytečně nepřijdete od začátku jako já, když vám ta výdrž dorůstá. No a teď prostě můžu poměrně dlouhou dobu jít na plný plyn, protože jsem snědl ty pampelišky ve chvíli, kdy tam vlastně doběhne takový ten ukazatel s tou šipkou, tak ta výdrž začne mizet výrazně rychleji. Jinak tady třeba zrovna vidíte sedmi krásky pampelišky, takže můžeme sebrat další pampelišky, počkat, až nám doroste výdrž a zase si zobnout, takže si zase můžeme zobnout třeba dvě pampelišky, raz, dva, no a zase máme delší, nebo máme dalších 40 sekund, než nám klesne výdrž na, respektive pomalej klesá výdrž. Tak, já to jemu tudy přes les, doufám, že někde nepotkám vlka, snad ne. Jo, takže zase rychlejší přesun, jenom kvůli tomu, že opravdu jíte ty pampelišky. Ale pozor, samozřejmě ve chvíli, kdy vám výdrž úplně jako klesne na nulu, tak pak musíte pomalinku zase zrychlovat nebo počkat chvilku. Tak, Sambor, že mě hledáš? Hej, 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 klid, o čem to mluvíš? Ta zatracená sova, samozřejmě, co pak ji neslyšíš? Jaká sova? Jsi hluchý, tak to, že to neslyšíš, nemůžu to vydržet. Popsat, v čem je problém. Kvůli tomu zatracenému ptákovi nemůžu spát. Houká, houká, houká. Chci ho mrtvého. Já už nelovím. Žiješ doslova v lovecké chatě. Tak. Nevadí mi, že se ptáš. Kupuješ maso. Tak ten mi dává, takže zase si tady budeme teď půl hodně dohadovat. Takže jo, co tam máme teda? Najděte sovu. Aha. Já, tak jdem hledat sovu. Jsem zvědavý, jak najdeme sovu. Asi vidím sovu. Tak. Jdi pryč, pracuju. Co tady děláš? Do toho ti není. Věřím, že ano. Ty jsi ta zatracená sova, že? Netuším, o čem to mluvíš, kámo. Na tvém místě bych odešel. Víš vůbec, co děláš? Jo, vydělávám mince nejsnadněji v životě, to je vše, na čem mi záleží, opravdu. No právě jsem byl poslán, abych zabil tuhle hlučnou sovu. Chceš mi vyhrožovat? Dávej si velký pozor na svá další slova.
Vůbec ne, měl by se zbát mě, neměl by se zbát mě, ale mého chlebodárce. Ano, kdo to má být? Sambor. No, neznám žádného osa. Počkej, říkáš Sambor? Tak, nechci žádné potíže. Tak. Byl to Volrad, že je na místě zvaném Tutky. To je vše, co vím. Takže další body dynastie rostou. Takže já tedy musím zase chytit Sambora. Postaral jsem se o sovu. Je mrtvý? Ne, ale už je pryč a nevrátí se on. Vím, že to bude znít číleně, ale tohle opravdu nebyla sova. Tak, to je krásný, jak tady jde vedle něj. Sranda. Tak, říká, že žije v místě zvaným Tutky. Rád bych se s ním setkal a ty to uděláš, protože mu za mě doručíš balíček. Tak, další kroumý sendvič. Ne, tentokrát je to skutečný dárek. Speciální překvapení. Takže musím se vrátit později. No, takže počkat na další den. To už bude další období roční. No a jak jsem říkal, tak já se pomalinku budu vracet zpátky, protože bude přelom jaro-léto, to znamená, že mi to hodí stejně zpátky. No a já se můžu pomalinku začít vracet tady přes ty vesnice, jako je Baranica, Branica, Tutky, tudy přes most a přes Denicu se dostanu zpátky, i když tam si myslím, že už nedojdu. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno. Já nyní jenom také klávesou F si přepíchnu kurzor. No a můžu se začít přesouvat. Já se tam jenom budu dívat, jaké lidi jsou tam u ohniště. To je celé, abych věděl, jestli je tam někdo zajímavý na to, abych ho naverboval. Doufám, že nepotkám nikde cestou vlky a že úspěšně dorazím domů. V půlnoci mě to samozřejmě automaticky teleportuje do mé chatky, protože je tam ten přelom vlastně těch ročních období, jo? Bude tam přelom jaro-léto. Takže ode mě je to všechno, mějte se pěkně a já se u další epizody ze série Medieval Dynasty budu těšit zase na slyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem za podporu, děkuji všem za odběry, sdílení, lajky, komentáře u mých videí, jsem rád, že se videa líbí, jmenovitě potom děkuji Danu Šlachtovi a Farsimovi 17, no a budu se těšit zase příště, mějte se!